Dneska se podíváme s naší skupinou na Den bezpečnosti na hradě Bečov nad Teplou, kde jsme byli jako diváci. A taky jsme si tam byli domluvit sezónu na příští rok. Každý rok je tematicky zaměřen. Minulý rok patřil armádě, tedy vojákům. Letošní rok patří hasičům. Jak sami vidíte, výstava je zaměřená velmi tematicky, od historie po současnost. A tady jsme my s Pepíkem, dva velvyslanci. Zde byla ukázka, jak vypadá, když se auto přetočí přes střechu. Zkouška bezpečnostních pásů a podobně. A já si říkal Pepíkovi, pojď, jdi to tam zkusit, ať si to užiješ. A mi říká, hele, já si myslím, že dokážu vrhnout sám a bez toho, aniž bych se tady přetáčel. Právě provádí zkoušku zabezpečení, upevnění a za chvilku se na to půjde. No, převážná část lidí hodně řvala. Mě tě vlastně i mrzelo, že jsem si to nemohl vyzkoušet. Za A si tam nevyškrabu a za B bych to asi už ze srdeční vadou, co mám, nedal. Sbor dobrovolných hasičů Klatovy vidíme právě tady a jejich překrásnou parní stříkačku. A víte, že hasila Národní divadlo v Praze? Teď ji uvidíte v chodu minulý rok v Sušici. Mně to nějak nedalo jsem nedat. Byla by to docela škoda se ochudit o to, jak vypadá tu ta krásná parní stříkačka v provozu. A než to všechno začne, tak si vás dovolím pozvat na zahajovací ceremoniál.
Chtěl bych poděkovat všem, kteří se na přípravě dnešního dne podíleli a především těm, kteří naši bezpečnost zajišťují. Vaše práce je často náročná, někdy méně viditelná, ale pro naši společnost velmi důležitá. Přeji vám, abyste si dnešní den užili, odnesli si nové poznatky, zážitky a možná i inspiraci. Děkuji vám za pozornost, pak přeju den nových zážitků. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem našeho města na slavnostním zahájení Dne bezpečnosti, který se koná v areálu Státního hradu a zámku Bečov, ale také v našem městě. Ich möchte Sie alle herzlich willkommen heißen hier bei der Veranstaltung, die am Schloss stattfindet, aber da natürlich auch in unserer Stadt. Dnešní den patří hasičům. Hasičům, kteří denně nasazují své síly na záchranu životů, zdraví a majetku. Unser Tag gehört der Feuerwehr. Feuerwehr, die jeden Tag ums Leben auch kämpft, wenn sie im Einsatz ist und uns hilft. Sám jsem hasičem v naší dobrovolné jednotce a o to víc vím, jaká je práce hasičů namáhavá. Ich selbst bin auch ein freiwilliger Feuerwehrmann und desto mehr kann ich schätzen, wie die Tätigkeit der Feuerwehrleute anstrengend ist. Dovolte mi, abych jim tímto poděkoval. Erlauben Sie mir, dass ich in allen von heute aus, also von dieser Stelle einen Dank sage. Zároveň mi dovolte, abych mezi námi přivítal vzácné hosty, a to je pana starostu Konrada Getze. Ich möchte hier auch unsere Ehrengäste begrüßen. Das ist so einen der Bürgermeister von Eschenburg, Herr Götz Konrad. A jednotku dobrovolných hasičů z Eschenburgu. Und auch die Einheit der Freiwilligen Feuerwehr aus Eschenburg. A mohu říct, že naše přátelství není jen formální, a je založené na skutečné spolupráci a o to víc si vážím, že jsou tady dnes s námi. Und ich kann sagen, dass unsere Partnerschaft nicht nur formell ist, sondern dass es sich um eine echte Freundschaft handelt. Und desto mehr bin ich froh und freut mich, dass die da heute dabei sind. Minulý ročník patřil vojákům a při mém zahajovacím projevu jsem vyslovil přání, aby byl ukončen konflikt na Ukrajině. Im vorigen Jahr war das Hauptthema Militär. Und zum Schluss habe ich meinen Wunsch geäußert, dass der Krieg in der Ukraine zu Ende geht. Ale dnes bychom si měli přát víc, nejenom tedy trvalý mír, ale porozumění mezi lidmi a porozumění mezi národy. Und heute sollten wir vielleicht etwas mehr wünschen, nicht nur den Weltfrieden, sondern auch ein Verständnis unter allen Menschen. Než předám slovo panu starostovi, dovolte mi, abych vám popřál dnešní příjemný den a plno zážitku, abyste si odnesli. Děkuji vám za pozornost. Und bevor ich hier das Wort an Herrn Bürgermeister von Eschenburg übergebe, wünsche ich euch allen einen schönen Tag und genießen Sie wieder die Veranstaltung. Dnešek je Dnem bezpečnosti. My jsme vám složky představili, ale podívejte se dobře. My všichni, kteří pracujeme v rámci bezpečnostních složek státu, máme stejnokroje, máme uniformy. Tady vidíte části uniform, které každá ta složka, každou složku reprezentují. Dobře si je prohlédněte, podle toho taky poznáte, u kterého stánku se nacházíte, až budete procházet celým areálem. Každá složka zde má svůj stánek. Letošní rok to máme na hrbu my jako hasiči, takže ukázky jdou za námi. Každopádně máme tady vězeňskou službu, Policii České republiky, máme tady zdravotnickou záchrannou službu, horskou službu, na co jsem zapomněl, na báňskou samozřejmě, jako obvykle. Takže projděte si celý hrad, projděte si celý areál. A akce to byla velkolepá. Byla tu i Česká televize, tady vidíte moderátora České televize a my jsme se setkali s panem Kastelánem a ředitelem karlovarské policie, aby jsme příští rok, který bude tematicky laděn k policii, mohli se zúčastnit právě výstavy našich vozů a uniform. A tímto bych pozdravil pana Kastelána a všichni, kteří vlastně to pořádali. Tu akci měli krásně zvládnutou a opravdu velkolepou.
a bude nám opravdu ctí se příští rok zde zúčastnit také. A my už se na příští rok těšíme taky moc. Jak vidíte sami, máme silný mužstvo, uzvednou všechno. Takže příští rok to bude opravdu velký a hodně se už na ten rok příští těšíme. A teď se mrkneme na ukázku zásahu záchranných složek, jak to vypadá koordinace při autonehodě. Takže myslím si, že takhle, jak jste, že uvidíte dobře. Tamhle jenom vás poprosím, tady bude stát technika, tady bude stát cisterna, tak tady to potřebujeme uvolnit. Jinak skvělý, využijte ty zábrany, to je bezpečné místo. Tak, já za chvíli provedu hovor na tísňovou plochu na výjezd k místu události a já provedu hovor, aby se naši kluci dali na cestu. Mám informaci, že za nějaký zhruba 3 minutky by měli dorazit na místo. Já vás poprosím, tady paní, jak se nám tady prochází, tak aby byla už poslední, která se nám tady pohybuje, aby se nepotýkala čelně s naší technikou. Nějaký technicko-technický data auta, který přijede, tak je to Scania, auto těžší. Neběhejte nám po té komunikaci. Jak jste mohli vědět o nás je, jsme slyšet, jsme vidět. Ustavení techniky, když se jedná o komunikaci, tak hasiči ustaví techniku v nárazníkovém postavu. Tak, to, co právě vidíme, je průzkum jednotky požární ochrany, zjišťují počet osob a závažnost zranění. Tak, zároveň máme na místě zdravotnickou záchrannou službu, která si u hasičů ověří, že je všechno bezpečný pro jejich případnou činnost. Takže slyším informaci od velitele zásahu, že tam mají osobu v bezvědomí. Tak, to, co právě hasiči provádí, je stabilizace vozidla, aby se vozidlo nepohnulo, až na ně budou pracovat. Tak, hasiči by měli také místo zásahu označit tak, aby další účastníci provozu nám do místa zásahu nevjížděli. Tak to se děje právě teď. Velitel zásahu si auto obchází a neustále provádí průzkum, monitoring situace. Já zjišťuji nejvhodnější způsob vniknutí do auta za zraněnou osobou a poskytnutí předlékařské pomoci. Tak, život zachraňující úkon je zákon hlavy, prosím vás, to pro vás, pro všechny, kdybyste někdy byli svědky dopravní nehody, tak to nejmenší, co můžete pro zraněnou osobu udělat, je zákon hlavy a nezřídka se stane, že se osoba spontánně rozdýchá a vy jste mu právě zachránili život. Tak, to, co právě hasiči nastartovali, je motorové hydraulické vyprošťovací zařízení, mají tam 2 nástroje, jedno jsou nůžky a jedno je rozpínák. Obojí uvidíte v akci. Podotknu, že každý z těch nástrojů váží přes 20 kg, proto se hasiči udrží v dobré fyzické kondici. Každý den na směně tráví určitý čas v posilovně právě pro tyto případy, že je potřeba někde použít hrubou sílu. To, co teď hasiči mají v ruce, je právě rozpínák, hydraulické zařízení, které pracuje s tlaky ve vyšších desítkách megapaskalů. Tak, právě probíhá trhání pantů dveří u řidiče. A řekl bych, že jsem slyšel, že pant máme povolený a nyní utrhneme dveře v pozici zámku a budeme mít pohodlný přístup k zraněné osobě. Tak, dveře fuč. Můžete vidět zdravotníka, který už je ve vozidle se zraněnou osobou a zajišťuje mu veškerý možný komfort. Tak, dochází k trhání druhých dveří.
vysokou osobu. Uvnitř máme chráněnou dekou, takže případné střepy, které by se k osobě dostaly, tak by ji neměli poranit. Tak a za malý moment budeme mít druhé dveře pryč. Domnívám se, jestli se bude jednat o standardní postup, že budou hasiči stříhat ještě bez sloupek, to je louta vždycky ten prostřední, a budeme mít volný celý blok vozidla pro přístup a naložení zraněné osoby na nosítka. Tak, druhé dveře pryč. A jestli se nepletu, tak hasič vymění nástroje, vezme si nůžky a odstraní nám bez sloupek. Zvuky, které slyšíte, jsou standardní. Zraněná osoba, pak, když je při vědomí, tak je o nich informovaná, aby ta míra stresu byla v nějaké únosné mezi. Zásah instruuje hasiče k sledním úkonům. Jedná se o dostřežení zmíněného B-sloupku a já už do auta vidím jak do vitríny, pak už nám nic nebrání v naložení osoby na nosítka. Tak, občas nám situaci zkomplikuje, že část karoserie je spojená s autem ještě jinak. Teď například bezpečnostním pásem, tak je potřeba ještě pás odříznout. Tak, dveře otevřené, dostřihneme, otrhneme. V pantu, ty rány, které cvičíte, tak je právě materiálu, tak je povolení spojovacího materiálu v pantu dveří. A jak jste viděli názornou ukázku, není to úplně nejjednodušší. A mně se ještě vybavila taková jedna nemilá skutečnost před 7 lety. Člověku se vynoří vzpomínky. Já když vidím tu IFu, tak na té IFě jsem se učil taky řídit. Ale primárně jsem se učil řídit na vojenském trojkolovém speciálu lidově vejtřasce. A tý jsem si užil jeden celý rok. A takhle vypadá její motor. A chtěli bychom poděkovat všem organizátorům. Ředitelství krajské karlovarské policie a hlavně i panu Kastelánovi, který nám zajistil VIP parkoviště, protože nemůžu chodit, a bylo to opravdu hodně milý a děkujeme i za to pohoštění. A příští rok už se budeme moc těšit a nemůžeme se dočkat, až se zúčastníme právě v Bečově. A nechyběla ani letecká ukázka. A když už jsme byli v tom Bečově nad Teplou, tak jsme se byli podívat taky na starou točnu parních mašinek
a byli jsme se s ní tak trošku pokochat, protože je to technický unikát. Byl to překrásný den, překrásná akce a budeme se těšit a příští rok se uvidíme na Bečově. Tak ahoj.